Dobrý den, tohle video se bude věnovat instalaci Moodle. Moodle všichni znáte, já jsem ho potřeboval nainstalovat, potřeboval jsem to nějak vyřešit, v životě jsem to nedělal, teď bych vám rád ukázal ten svůj postup, jak jsem postupoval, na co jsem narazil za problémy a třeba vám to k něčemu bude. Moodle mě nicméně běží, takže budu rád, když vám to pomůže a poběží i vám. Prvně potřebujete nějaké místo, kam ten Moodle umístíte, nějaký webhosting. Pokud žádný webhosting nemáte, tak si ho potřebujete zřídit. Já jsem to instaloval na Vedosu, proto pokud budete instalovat někam třeba jinam, tak můžete narazit nějaký jiný problém, protože zkrátka jde o to taky, co všechno podporuje ten váš webhosting. Webhosting na Vedosu stojí 480 Kč ročně, nicméně oni mají často nějaký slevový akce, tady třeba teďka je sleva 55% na webhosting, takže vás to potom nevíde nějakých 480, ale třeba nějakých 230 Kč, což není potom na rok vůbec špatný. Bylo by dobré, kdybyste měli nějakou svůj vlastní doménu, ke který připojíte na ten hosting, jestli nemáte nějakou svůj doménu, váš moodle.cz, tak ideální si to dohromady zřídit třeba naraz. Takže pojedete na Vedos, zaregistrujete se tam, objednáte si doménu, k té doméně si už rovnou můžete rovnou přidat ten základní webhosting. Ten webhosting stojí tady těch 30 korun, 33 korun měsíčně, umí všechno, co potřebujete právě, aby vám to na ten Moodle stačilo. Případně i na nějaký WordPressový stránky, kdybyste k tomu třeba chtěli dávat, tak tam můžete mít potom klidně oboje. Takže další věc, potřebujete si stáhnout instalačku Moodle. Půjdete na tyhle ty stránky toho Moodle. Tady jsem si vybral, že chci stahovat a tady jsou nějaký verze. Nepotřebujete verzi do počítače, potřebujete verzi na server, to znamená tady tyhle první a je tady možnost nejnovější verze. Já jsem si tu nejnovější verzi stáhl, nainstaloval, všechno vypadalo dobře, ale potom základní celkem velký problém, nešly tam takový ty přetahovací okna. Jak tam pak nahráváte soubory nebo odevzdáváte úkoly, tak to zkrátka nefungovalo. Bylo tam zkrátka prázdno místo toho. Snažil jsem se to vyřešit, nevyřešil jsem to, nevím, jestli se to dalo vyřešit. Nakonec jsem po několik hodinách skončil tak, že jsem zavrhl tady tu verzi 3.8 a podíval jsem se na nějakou starší verzi. Vybral jsem si verzi tady tuhletu 3.5.11. Přiznám, že ani nevím proč, je tady zkrátka, bylo tam nižší PHP, byla tady nižší tady ta SQL, bylo tady nižší verze tady to. Řekl jsem si, má to nižší verze, třeba to bude fungovat líp. Možná by fungovala i nějaká jiná, ale už to nebudu řešit. Tahle ta verze není o tolik starší, ona je starší o několik týdnů, takže já jsem si tuhle tu verzi tady stáhl a ten zip jsem si potom rozdělal do nějaký složky. Pak si pustíte nějaký FTP program, jako třeba v mém případě Filezilla, kde vlastně tady budete mít ten váš rozkomprimovaný instalační Moodle. Jo, takhle to potom vypadá. A na druhé straně naopak budete mít tu vaši složku na tom internetu. Budete tam mít tyhle ty tři složky v tom Vedosu, ten Moodle data tam nebude. Já v tom Moodle data už mám teďka nainstalovaný ten Moodle. Každopádně instalačku nainstalujete semka do toho www. To, co je tady, přetáhnete semka na ten váš hosting do té složky www. Pokud v té složce www něco bylo, jakože bylo, tak to vymažte, nenechávejte tam vůbec nic, není tam nic potřeba a normálně to semka všechno přetáhněte. Tato složka Moodle data se vám tam potom vytvoří až postupně, až se začne nainstalovat. Takže až to budete mít přetažený, pokračujeme. A druhou věc, co musíte udělat, tak se vytvořit databázi. Takže tady nová databáze, kliknete na to a tady jsem si dal Moodle, nebo tam dáte zkrátka cokoliv vlastně chcete a dáte si vytvořit databázi. Do mailu vám potom přijde takovýhle nějaký přístup, já vzemka klidně dám, protože jsem pak databázi udělal stejně jinou, takže tahle ta stejně neexistuje a je potřeba opravdu potom tyhle ty údaje vyplňovat potom při té instalaci. Protože jsem si vybral teďka verzi, co má PHP 7.0 a nejvyšší, tak je potřeba, aby i ten webhosting měl nastavený v tom nastavení
Tady je konfigurace PAP, takže vezete si do Vedusu, nastavíte si tu vaši doménu, tady váš hosting a tady si nastavíte v PHP, že nechcete mít defaultní 7.3, ale že chcete mít 7.0. To je důležité, jinak to nepůjde nainstalovat. Jestli jste si teda instalačku už přetáhli, uploadovali přes FTP na server a máte to teda i ve složce www a nemáte tam nic jiného, tak pak teda stačí správně zadat semka jenom tu vaši doménu, nemusíte psat ani tu install PHP a mělo by se vám spustit tady tohleto. Pokud se vám to nespustí, tak tam máte, tak to nemáte ve složce www, anebo tam máte ještě nějaký install HTML, který tam nemá být. Spustí se vám tohleto, vyberte si češtinu, pokračujeme dál. Tady se zobrazí jenom taková informační stránka, jaká to je doména, odkud je ta v který složce je ta instalačka. Já tady asi jsem ten Moodle tím pádem neměl. A kam to budete chtít instalovat. Takže zadáte třeba ten Moodle data a pak se vám to nainstaluje ten Moodle z té instalačky do té složky Moodle data. Na další stránce si vyberete typ databáze, bylo tam na výběr SQL anebo MariaDB. Já jsem tam nechal to SQL, protože jsem zkrátka bral, že tam v tom Vedusu bylo taky SQL, ale byla to chyba, je potřeba tam zadat to MariaDB, jinak potom při té další kontrole vám to chodí chybu a pak byste museli ručně v tom config PHP přepsat semka, na, že chcete MariaDB, anebo byste museli tu instalaci pustit znovu. Tak jako tak je to zbytečné zdržování, takže dejte tam MariaDB, žádný vliv to nemá. Na další stránce budete vyplňovat ty přístupy k té databázi, takže semka napíšete, kde to je, že jo, tady tuhletu adresu, potom napíšete ten jméno vaší databáze, který jste si tam vlastně, tady ten konec jste si tam dopisovali sami, to tam dáte, uživatele dáte tohle a to, jestli dáte tohleto. Tohle vás nezajímá, tohleto spodní. Nezajímá vás ani tohleto, ani tohleto, ani tohleto. Nechal jsem to tak, jak to je a nic se nestalo. Na dalším snímku pak už byl ten check, který to zkontroloval, jestli všechno, co potřebujete, tam máte. Mě to poprvé hodilo tu chybu s tou databází a pak mě to taky hodilo tu chybu s tím, že jsem měl to PHP 7.3 a ne 7.0. Takže to jsem tam pak přenastavil a už ta další instalace proběhla tak, jak měla. Dole mi to tady hází nějakou oranžovou chybu, úplně přesně, co tady vidíte. A byla jsem to, že to je nějaká nepodstatná věc kvůli nějakému kódování nějakých znaků. Žádný problém jsem tam při tým plnění databáze, plnění Moodle neviděl, takže mám Moodle teďka už napůl připravený a žádnou chybu mě to už neudělalo. Až to celý doinstaluje se, tak to bude chtít nějaký přístup toho hlavního admina, to už semka dáte a už vás nic nepřekvapí, můžete vyplňovat, naplňovat ten váš Moodle. Můj Moodle vypadá zatím aktuálně nějakým tímhletím způsobem odhlášený a všechno funguje tak, jak má. A ještě poslední věc, ten VDOS neumožňuje v tom svém hostingu nahrávat soubory větší než 128 MB, respektive ne v tom základním, takže pokud máte zazálovaný nějaký kurzy, který mají víc než 128 MB, tak je potřeba to tam nahrát přes FTP. A nebo zkrátka si to udělejte nějak znovu, nebo si vyexportujete to nějak po částech, takže pokud to můžete ještě vyexportovat, tak to zkuste nějak jinak. A nebo to udělejte tady tím způsobem, že to dáte někam na FTP, nebo to dáte někam online a pak tam jde dát odkaz, importovat někde online. Nemusí to být ani tady, může to být někde jinde, ale online to je schopný naimportovat, ale není to schopný nahrát z disku. Takže to je všechno. Jestli jsem někomu pomohl, jsem rád. Pokud jste to všechno věděli, tak jste dobří. Já jsem to nevěděl, dělal jsem to poprvé a jsem rád, že jsem to naučil. Mějte se hezky a shledanou.